Dobrý den, tady Šiškin Srot 3. Za mnou je Chlebíček. Čau. A za ním ještě je Goblin. Zdar. Tak, dnes vám ukážeme 5 věcí, co dělat s Dynanukem, ale nebude to praktické. Bude to totiž odhalení, takže bez střihů. To jste mohli pochopit, že jo? Takže, první věc. Třeba repovat. Střih. Takže ten střih vlastně nebyl. Tak. Druhá věc. Třeba šermovat. Vymat. Střih. Takže třetí je házení šipek. Tahle teď. A do černýho. Střih. Kdybych chtěla vatelko, tak zase. Takže čtvrté je třeba vražda. Nové vrachy. Střih. Pátý. To je převarovka. Kde jsou vrachy? Střih. Takže. Zapomněl jsem se představit, a je to. Takže tady se s váma rozloučíme. Tam se uděláme silénu.